Vítejte u další epizody, musím se konečně nahrávat. Já musím svolit všechny funkce hrát. Jedna, druhá, třetí, předtím jsem začal nahrávat, skvělý. Tady to je ta, která se právě nahrává. Když mi někdy něco fungovalo, tak jich má. Jsem zpět. Tady všechno bylo prodaný, tady všechny knihy. Koukáme si, zajímavý. Uškrát, abych se dostal zpátky do hry pořádně, evidentně. To jsem nevěděl, že jde. Elkem. Chtěl se překlikat, ale docela dobrý. Jako, všechno. To se to hodí, hlavně pro moťák se to hodí, tam je to myslím, že defaultní, že se zobrazují men, ale neviděl jsem, že to jde udělat i singla. Těch klávesových zkratek je ve hře tolik. Já se na ně když podívám, co jsem neukazoval na videích. Je něco zajímavého. Shift. Defend. Jo, to jsou. Co je to k čertu? Drink Health Potion? Jo, to je HTML. Já jsem četl to jako oběhl. Je to z dálky a je to skoro stejný. Z dálky. Si říká, že je mi to divný. Formation Exponent. Já to se různě taky nezajímá. Na to by něco mohlo nastavit, to je jenom pohyb, takže to by se udělal zrovna, jak tam byly ty peníze. A co bych se nastavil? Promítko U? To už je tady hned dokonce nad tím. Velká party group je jedna. A jak se to ukládá? Ještě F1. Configuration. Save party group. Setel F1. Co je jenom na jedinice? Asi nic. Nebo tady těch zbraňových konfigurací, které momentálně fakt mě nepotřebuju. Možná by to zrychlilo. Zajímavý target. Nakladník. Kde? Kde a T? To zkusím. Kde a T? Tady. Tak to nejde. Game timer byl na U. Ale úzej čárku na opačnou stranu, co to přijetuje? Co to na field? Zkusím. Umlaut, co je sakra umlaut? Tady tohle je. Takže to jsem to chtěl, to byly dvě věci. Tím time asi se mi nepovede zadat field comments F a D. To druhý byl. Tady. D a druhý byl D. Zvuce D. Počkat, jo tak, ale... Aha! Dun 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 dun. Fajn. Tak, to je to, protože mi to k ničemu, ale... Pozoruj, co jsem chtěl, že... D, T a to poslední bylo co... Byl to moment F. Jo, teď se jenom vypíná tady ta záložka. Nic důležitýho. Vítejte tudíž v třetí kapitole. Jako jde, já dvě hrvá deprojí. Ploink. Nemají žádnou kolizi, nic, tak
což by měli mít, než se otevřou. You've picked a bad week to travel north. The road will be impassable for another few months, and the overseer has withdrawn legion patrols from the subterranean caverns during these attacks. No doubt that the rock are having a heyday down there in our absence. You will need other luck I can wish you if you must go. Azuna is warding to you, friend. Friend. Kapitola 3. The search for Merika. Hledání Merika. Yes, to se dál. Točte se prosím, mírně, díky. Nikdo nás neudělá bav? Teď je to. Vzpomínám si, že jsem poprvé hrál tuhletu hru, jak to bylo úžasný, že všechno je detailní oproti jiným, že jo, tudím jsem hrál co vláček, Diablo 2, a ty stromy, jak jsou udělaný, a že se všechno, když se přiblížím, abych mohl toho vidět víc, tak se to částečně svítí, to jsem ani nevěděl tenkrát něco takového, ne, co se to bude děcko. Tam nic nejde. Já jdu vždycky vlevo, vpravo. Tam mi taky nejde. Zase. Takže ani nějakou chvíli. Jestli vůbec. Tam už začíná mlha pořád. A já už tady budu vidět několik zajímavých tady míst. Někde by tady už mohla být truhla, prostě tak schovaná. Hleme se, tady už jsou obyčejní brakové, předtím jsem měl jenom dračí máky, tady jsou brakové. Opatrně, abych se zase jednou někde nepřeklikl a pak nezjistil, že mi celou dobu nefungovaly kouzla nebo něco. To je úžasný pocit. Říkám, že jsem zvyklý hrát s tou skupinou, je to se problém, to si. Au. Kolik, že mám toho zdraví? Málo. Čas půjdu. Takhle, ne, proč si ma nebojuješ? Jestli má to? Co se na ní spolech? Jinak při nejhorším, pokud byste chtěli nechat hru přes noc, teoreticky by se dalo získat na několika místech nekonečně zkušeností. Jenom tím způsobem, že byste měli dvě postavy, u jedné dali Healing Hands, a tu druhou nenechali útočit, aby na ní bylo útočeno, aby měla hodně solidní obranu, aby se regenerovali životy za včas, a zároveň, aby i když dojde mana, tak ten čas, než se mana zregeneruje, tak aby se dalo zakouzlit, mezi tím ta postava nechtýpla. Prostě to nechat pár nepřátel takhle přes noc. Jenom se to udělal, myslím, že jsem dneska 12 levů. Proč ne? Jako, tomu se říká trénink.
Zvláště se to hodí, pokud se nechcete srát a furt přepínat, jak já to dělám a chcete mít mága vyloženě jenom na léčivý kouzla. V tom případě by se vám to asi něco takového hodilo. Dá se to udělat u Western Crossu, jak je ten pavouk. A tady bude jedno hodně zajímavý tajný místo za chvíli. Tady se objevily z ničeho nic brakové, ty se objevují brakové vyloženě se teleportují. Nějak už je teď všechno jde. Nezaostává nikdo. Tady to postava nezaostává, tady to nezaostává. Tady se dá jít dál, tuším. Myslím, že to je tady. Fajn, tak kde se dál? Je to tady otázka? Ne. Je to až úplně dál. Sakra. Takže viděl jsem tady nějakou bednu nebo něco, měl třeba lepší výbavu. Několik máme peněz. Se nezobrazuje, proč se mi nezobrazují prachy, tady já mám dole. To jde, ale později to bude hodně nedostatečné. Je to mají hodně velký problém. Tady jsme kusem proskoumali. Tak je přátel, no, cokoliv. Vlast. Jinak do Glacernu se ještě jednou vrátíme. To bychom pokecali, třeba bude jiný dialog. A jakmile se chvilku potkáme, nebo najdeme ten barák, který je od kováře, který ho vyhnali vlci domova. A jinak zvířata to bych docela řádně nerad. Takové nám řemě serou. Tak já si tam za chvíli dostal. To je tady. Je tady nějaká trula? Dva? Ahoj! Použijaj úžasnou zbraň. Tak, tak, tak. Tady je se tady nahoru. Prošla se. Tomu se raději prozatím vyhnem. Tak, tady by někde mě měl být truhla. Ten se tím za mě hřístej. Můžem si věřit. Takže jsou špatně. Truhlo, nejsi tady někdo schovaná? A sakra. Tak tohle už se asi nedočkáme a ten kurok je totiž po nás. Jo, takhle to skončí vždycky, když se nevěří. Tak je to na ty vzpůsobce. Uhnul. A znamenil. Jo, tady když jsem hrál úplně poprvé životě Dungeon Siege, tak mi chcípla mula, přesně na tomhle místě. Si dobře pamatuju, jsem zdrhla, tady je ten barák, který mám vyčistit. Tady leží truhla. Kdybych si nevšiml, kdybych na něj nedal kurzor. Hej. A to je docela dobrá výbava pro mágu. Dostanu zkušenosti navíc, jak jste na to. Procentuálně. 3,98. Nebo 93. 93 určitě. Nebo možná 98.
398. Možná to. 0,1 mě to opravdu hodně. Mňap, mňap. To jsme to dostali. 7 dozorov inteligence 22. To se tak dostane. A je ta hůj 12. Dozorov. No, to je de facto lepší, co mám tady, než to, co mám tady. Hodím za level. Plus. Mili damage, to je v podstatě k ničemu, takže... Můžu to vyhodit a dát ti to dá, si to tam rovnou nedá. To je fakt problém. No tak, starat. Já. No, to stejně vypadají ty, jo. A jinak bíká, tady to vypadá bílo zeleně, tady to měká modře. Nic nevím, co je co. Něco, co je zdravý. To zelený asi bude zdravý, to bílý bude kojina blízko. A někdo něco, co přidává kojina blízko asi. Těch srdců je vyhře spousta. Jo. A tohle to je jinak, protože... Jo. Já bych řekl, že to vymlátíme, vrátíme se to zpátky, prozkoumáme tu druhou půlku směrem takhle a vezmeme to zpátky do CERNu. To je tu cestu do CERNu asi vystří. Každopádně jsme u konce epizody. Vešli jsme sem. Teď máme splnit vedlejší úkol. Tady se s vámi prozatím loučím.